Čus, já jsem Šovrejka a dneska tady budu video z Minecraftu. Dneska se společně podíváme na jednu takovou zajímavou mapu, která se jmenuje Bees. Jednoduše, Bees, včely. Prostě jednoduše, tato mapa bude o tom, že si budeme zakládat novou farmu na včelky. Nic víc, jednoduše, budeme mít svou vlastní farmu na včely, akorát nebudou to ty klasické včely, které jsou z nového Minecraftu, ale budou to úplně totálně jiný včelky. Jsem na to osobně docela dost zvědavý, protože tato mapa vypadala docela dost hustě a zároveň teda jako co jsem tak viděl, tak budeme zároveň i prodávat ten polen, nebo polen, samozřejmě ten med, který tam budeme mít, že jo, v těch úlech, tak ten budeme samozřejmě prodávat, za to budeme získávat peníze a zase to tady budeme nějak dál ještě dál zúročovat. Jsem na to hodně zvědavý. Tady máme dokonce nějakou ženskou nebo někoho, dobrý den. Jasně, takže tady evidentně za ten med. Honey money, ok. Můžeme za pšenici můžeme tady u ní vyměňovat teda za honey money. Za to si potom můžeme kupovat nějaký další určitý věci, či už teda to kolik toho tady ty kráso je. Vypadá to zajímavě. Takže tady máme nějakou farmářku. Venku máme teďko tmu, protože já jsem to teďko tady chviličku nechal jen tak prostě hrát tu hru, takže jo, prostě máme tmu, nevadí. No a jsem na to osobně docela dost zvědavej, ty krásou, abych se přiznal. Tamhle už jsou včelky lidi, vidíte je tam, ale ještě než se tady půjdeme kouknout lidi, pokud se vám bude video líbit a chcete další díl z tohohle z té hry, nebo z té mapy, tak hoďte like, když tady bude 1000 lajků pro tohoto video, tak to určitě na 100% natočíme znova a půjdeme pokračovat dál. A jdeme se do toho pořádně vrhnout, takže jdeme na to, takže tady je Bee Apiary, což teda jsou teda evidentně tady tyhle ty včelí úly, vidíte takhle, jak ty. Zajímavý zvuk mají ty kráso, jak sviň. Ok, mě by osobně, oh, honey jar. Mají tam dvakrát honey jar, ok. Dobrý den, co ty tady? Jasně, takže já můžu teďko tady prodat tady tomuhle tomu ten med, co oni tam teda vytvořili. A já můžu tady u něj i zároveň upgradeovat různý ty včelky, tady třeba, že. Jo, to se tak žijou po mě, jo. Ok, Bee Queen, můžeme teda upgradeout Bee Queen, jo, tak vezmeme teda jednu a hodíme ji tady takhle, tier 1 upgrade. Ok, já ji tam hodím a co se stane? Stane se něco? Ne, nestalo se podle mě nic. Já si spíš myslím, že tu Bee Queen musíme dát právě do nějakého dalšího úlu, když budeme v podstatě mít další úl, tak my v podstatě jí tam teda dáme a teprve se tam začnou teda dělat nějaký brikule, no prostě začnou tam být malinkatý včeličky a prostě začne se tam tvořit ten med. Takhle si to myslím. Takže asi tak. No zároveň tady teda máme i klasickou prostě farmu, kde teda můžeme prostě tady pěstovat teda nějaký obilí a podobně, jak to tady můžete teda vidět, který teďkom teda můžeme tady teďko krásně sebrat a rovnou ho teda půjdeme asi i prodat, protože co jiného bych tady s nimi asi jako tak nějak plus minus měl jako dělat, že jo, co si budem. No, takže teď to všechno teda seberem. Ještě nám škoda, že teda nemáme žádný teda traktor, ale co tak vím, tak prej teda si potom traktor můžeme i koupit, což bude celkem fajn, protože pomocí traktoru to prej teda jako bude daleko rychlejší, to je jasný, že to bude na 100% daleko rychlejší pomocí traktoru, ale uvidíme ještě, jak to potom dál bude jako vypadat, no. Takže hele, počkej, tohle všechno teda vezmu a jdeme teda tomu teda asi teda prodat, protože co já tady s tím teda jako budu dělat. Nebo se ještě možná bych tady mohl naházet semena, aby to tady krásně se ještě začalo teda jako dál množit, jo. I když teda jako co si budem, toho obědí mám teda jako fakt jako hrozně moc, takže v podstatě to ani není potřeba, takže no, chápeme se, no. Ale i tak, stejně si to tady takhle hezky zasadíme, ať nám to tady krásně jako zase dál roste, protože jako přece jen nebudu to tady takhle jen tak nechávat prostě holý. To se mi nelíbí. Ok, jak jsem to tady teda pustil, teda nějak zasadil, jak si můžete všimnout, tady teda máme úplně všude obilí, který už začíná i růst, což je super. No a já jdu teďko prodat teda to obilí, který jsme tady teda nahrabali. Doufám, že z toho získáme teda dostatek teda těch peněz, ale uvidíme. Takže počkej, máme teda, počkej, ale jenom za jeden stack dostaneme jedno, jo. No, to je teda pěkně trapný, co si teda budeme, jako na féra, co si budeme, to je pěkně trapný, takže. No, moc to nezískáme, jak tak teda koukám, no,
A tak jako aspoň něco jsme získali, no za to nedostanu už vůbec nic. Ok, tady mám nějaký semínka ještě, co mi teda jako zbyly, takže já to vidím jednou, že to obilí asi moc jako řešit nebudem, protože k čemu jako, že jo, k čemu. No, koukneme se, co vůbec máme tady, tady máme nějaký, jen takhle jako kytičky, nic víc, s těma kytičkama podle mě asi nejde nic moc asi extra dělat, teda aspoň co já si teda jako myslím. Mezitím jsme se můžeme kouknout, jestli teda, jo, máme i nějaký medík, zase nějaký, ale jenom tři teda, takže jo, zase jenom další jeden penízek. Tak tohleto je docela jako na prd, no co si budem, tohle je fakt na prd, my máme strašně málo peněz a jako s obilí nedostáváme, traktor, s obilí nedostáváme skoro vůbec nic. Já jako nechci dát inventář, vtf, co... tak dobře, tak traktor teda používat nebudem. Já jsem si myslel, že teda OK, máme tady traktor, můžeme ho použít, můžeme se aspoň teda dostat do města třeba, kouknout se, co se dá koupit ve městě. Prejevidentně ne, takže paráda, no, takže já teďko nemám ani hunger, jo, to je fakt jako super. Takže doufám, že najdu aspoň krafťák, abych si mohl udělat chleba, protože jsem fakt jako totálně línej si teďko tady něco kupovat, vůbec se mi jako nechce nic kupovat. Už jen z toho důvodu, že to určitě bude drahý. A nechci tady teda ty honey money prostě jen tak do toho takhle využívat, že jo. Takže krafťák, prosím, máme tady někde vůbec krafťák? To mi neříkej, když tady krafťák nikde není, jo. Což to teda jako vypadá, že tady žádný crafting není a to je teda pěkně trapný, teda bych se přiznal. Ještě maximálně ve studole by mohl být. To je maximálně jediná možnost. Nebo vzadu ve studole u toho traktoru ještě. Co? To? Jo, krafťák, nice. Ty kráso, lidi, abych se přiznal, já jsem teda jako docela dost rád, že tady aspoň něco takový dlouho je. Díky bohu za to. Takže v podstatě já tady to obědí spíš budu asi využívat jenom na to, že abych si tady jako dělal jídlo. No, aspoň něco, že jo. Tak dobrý, tak teda zajdeme do města, jsem osobně zvědavý, co teďko najdeme ve městě, protože ve městě teda vůbec třeba nevím, co bychom tady jako měli tady najít. Čušně, to tady máme takovýhle krásný malinkatý městečko, třeba tady máme někoho, dobrý den. Uvidíme, kdo bude vevnitř, hej, schválně, ukáž. Nikdo tady není. A nahoře. Taky tady nikdo není, tak můžeme to aspoň vybrakovat, má tady nějaký čestky. Železná přilba, tak to nevím, k čemu jako tady vůbec má železnou přilbu, ale tak jako beru můj. Ok, kouzelná kniha. Zlatý ingot, k čemu tady má sakra ingoty? A uhlí. Můžete mi to lidi vysvětlit, proč ty lidi tady mají takovýhle věci? Jako chápu, že oni to mají jakoby v podstatě jako, že to mají jako u sebe, ale... Nikde nikdo nežije, boha. Je to naprosto divné. Hele, tady máme dokonce veterinární kliniku. Proč tady veterinární klinika, ty kráso? Ukáž. A hive is spiritual meaning blablabla, no prostě já nevím, mě to je jedno, co tím... Jaj! Tak tedy je roztomilej! Tak tedy je roztomilej pejsek, ty kráso. Něco jiného tady ještě najdem? Vypadá spíš jak poklop pro nějakýho vězdě, ty kráso. A tam je čičínka, to je klasická. A ten pes vypadal fakt jako hezky. Ten se mi fakt líbil. Máme tady mechanika. Dobrý den, co ta ženská tady? My si můžeme dokonce nabarvit nějaký auta, jo? Tak to je hustý. Prodáš mi auto? Jo, prodá mi auto, ale... Stojí to teda docela jako dost peněz, co si budem. To je docela dost na prd, protože tolikhle peněz se mi do toho fakt jako dávat nechce. Zvlášť jako když bysme si spíš měli asi rozšířit teda ten med, jo. Tady dokonce můžeme chytat ryby. Oh nice, já můžu chytat ryby. Můžu skoupit ten prut. Vlákno, vejce morské želvy, zářič. Co to sakra je? Za 14, no tak to je docela dost, ty kráso. To je až moc. Dobrý, vrátíme se zpátky. Mezi tím já se ještě teda najím. A půjdeme teda asi prodat... Počkej, co jsem to tady viděl? Můžete mi sakra vysvětlit, proč mají oheň ve baráku? Dobře. No ok, hej, zajdeme teda domů. Vezmeme samozřejmě med, ten zase prodáme. Uvidíme, kolik budeme mít peněz. Taky si spíš myslím, že tam toho medu jako extra nějak jako asi nebude, ale já bych nejradši to prostě koupil další úl a udělali bychom si nějaký. No a
Pak budeme teda jako asi pokračovat, trošičku to tady budeme rozšiřovat, protože jako... Máme toho tady fakt málo. Hej, tady není žádný mer, děláte si ze mě srandu? Tak já teď nevím. Až teď jeden. Jenom jeden. Ok lidi, nějakou dobu jsem tady teďku čekal, protože jako co si budem, už to je jako opravdu jako nadlouho tady, to čekání, protože teda ty včelky jsou hrozně strašně pomalý, ale díky bohu, už mi tam nějaký ten med byl vytvořený. Já jsem se ještě mezi tím koukal, tady mám teďko tam na obilí, protože tak já jsem, prostě to taky pomalu jak hovado, ale jako aspoň nějaký obilí už teda nám tady jako vyrostlo, takže jako aspoň něco. Nicméně my už teda ale máme dostatek teda konečně snad medu, že si budeme moci snad koupit už nějaký další ty včelky, takže jdem se do toho pořádně lidi vrhnout, čuž na to, super, ještě tohleto, děkuji. A ještě jednou, a ne, nezbyl mi žádný, já jsem si myslel, že mi zbyde jeden. Takže koupíme teda jeden úl a zkusíme tam do toho teda hodit nějakou tu královnu? Čušťa na to. Ačko přemýšlím nad tím, jako jestli, jak to teda funguje. Jo, vidíte to? Jsem do toho přímo jako nechtěl takhle bouknout, ale jako je to jaký zvláštní, protože nebo takhle? Jo! Takhle, normálna féra, vzal jsem je tu královnu a hodil jsem to tam k ním, takže teďko momentálně teda ty včelky začínají teda momentálně teďko tvořit med. A musím ji teda momentálně nechat v klidu. OK. Aspoň se to bude dělat rychleji, jako co si budem, jo, já jsem jako rád, ale... Ta mapa je hrozně pomalá, já už bych tady jako, dejme tomu jako nějaký jako věci třeba dělal, nebo já nevím, dokonce i v tom normálním klasickém Minecraftu ty včelky to prostě dělají strašně jako, nebo daleko rychleji. Ta mapa není špatná. Ale to tady strašně pomalý, já se tady v podstatě strašně nudím. Reálně, já se tady strašně nudím. Tady prostě není co dělat, krom toho, že tady máte jako ty včelky a to je maximálně všechno. Čtyři to prostě za jakou dobu se prostě nic tady nevytvořilo. Já se tady jakou dobu teďko čekal, abych tam měl ty dva staky, aby jsme to mohli udělat. A... Ty kráso. No, je to pěkně naprd, abych se přiznal. Ale tak aspoň máme tady konečně jako ty včelky. Druhý. Díky bohu za to, že už je máme, ale myslím si, že tady to lidi asi rádně asi dneska ukončíme, protože fakt si mi rádně nechce čekat zase další, já nevím, 20 minut jenom na to, abych tady prostě měl zase další dva staky, jo. Ještě abych vlastně musel mít víc, že jo. 4 asi. Má nevím, to je jedno. Lidi, teď to ukončíme, doufám, že se vám velký líbilo, pokud like. My se uvidíme někdy asi příště asi, když tak třeba u téhle mapy nebo něčeho jiného, uvidíme. A zatím si mějte. Tak zatím, čus.